Jde o život. Série rozhovorů Marka Orkováchy s jeho hostem Karlem Satoriou na duchovní témata. Já věřím, ale vlastně nenechám si do této intimity někoho mluvit. Ponořte se znovu do jejich pohledů na téma církev a prožívání našeho duchovního života, který má být radostnou odpovědí na nabídku Boží lásky. Je především důležité, aby člověk měl odvahu být církví. V sobotu ve 4 hodiny odpoledne na Noé Plus.